Zdravím diváky, divačky, nákupáře. Jsem tady zpátky vlastně s druhým videem ohledně podvodu na Facebooku. Jo, kdo mě sledujete, asi jste viděli minulý video, kdo ne, tak já vám to rychle takhle shrnu. Našel jsem si na Facebooku krásnou reklamu, respektive vyskočila mě reklama. Byla tam v nabídce krásná kamera se solárním panelem, s dvouma očima takzvaně, jo, že jedno oko kouká tam, druhý hejbací, Wi-Fi prostě parádní, s baterkou, která vůbec nepotřebovala síť. Hrozně se mi to líbilo, vycházelo to nějakých asi 1200-1300, nejsem jistý. Za kus, když jsem kupoval dva, tak jsem platil 1990 korun. Říkal jsem si, hele, super, to je taková rozumná cena. V pohodě. Psali, že dodání rychlý, byly tam spousta recenzí, které jsem jako zkouknul. Měl jsem strach, jako každý na tom internetu, ale ty recenze působily fakt jako věrohodně, byly tam nějaký fotky k tomu. Takže jsem si říkal, hele, super, vezmu to, objednám. Objednal jsem, všechno proběhlo úplně normálně, napsali mi, že to teda posílají, jestli se nepletu, prostě pohoda. Načež jednou mi takhle volá z DPDčka, říká, hele, vezu vám balík, ne? Tak já říkám, jo, paráda, to budou ty kamery. No a normálně, už jsem to říkal minule, vždycky, když si jdete vyzvednout balík, první se na něj podívejte. Fakt jako rada číslo jedna a úplně to top. Prostě když jdete vyzvednout balík, vždycky si ho prohlídněte. Já jsem udělal tu chybu, že on mi říkal, hele, jo, vezu balík a říkám, jo, to budou asi ty kamery. On mi vyndal ten terminál, já jsem udělal píp, telefonem zaplatil a on potom vytáhne takovýhle žlutý placatý balíček. Prostě já už jsem to v tom minulém videu ukazoval, že na to koukněte. A já mu říkám, hele, ale tam jako nebudou ty kamery, ne? A on, jaký kamery? Já říkám, no tam měly být dvě kamery, prostě velký se solárníma panelama. On říká, no tak vás asi podvedli a více jsem jako nebavil, odjel. Takže já jsem to rozbalil, tohle vlastně bylo ve vnitřnom balíku, to jsem ukazoval minule. Nějakým způsobem, samozřejmě vidíte, že kamera to není, třeba tam budou vevnitř, jsem na to hrozně celou dobu zvědavý, čekal jsem na to víc než měsíc, prostě hrozně dlouho. Takže, jaký byl další postup? Když jsem teda zjistil, že mě asi podvedli, protože tohle jsem fakt v tom balíku našel, tak jsem okamžitě volal na DPDčko, jakoby na tu jejich centrálu. Tam jsem řešil s paní, taky jsem tomu nepovídal, že mě asi podvedli, ona nebyla úplně přístupná, chvilku jsme se o tom dohadovali. Nakonec z ní teda mimo jiné vypadlo, že když jim pošle policie datovou schránkou to, aby tu platbu zastavili, tak oni ji dál nepošlou a vlastně ji zastaví. Takže jsem musel běžet na policii, tam jsem jim takhle podal oznámení, ukázal jsem jim objednávku, já jsem to měl vytisklý vlastně všechny podklady, plus samozřejmě jsem měl i video o rozbalení toho balíku, jo, protože když už jsem tušil, že to je zrada, tak jsem si to fakt rozbalil a natočil. A oni řekli, hele, super, my jim do toho DPDčka pošleme, platba se zastaví a budeme nějakým způsobem šetřit. Takže jsem čekal, jak to dopadne. Oni teda šetřili, trvá to do 30 dnů, by měli vyšetřit. S tím, že tak nějak mě v průběhu informovali, zkoušeli mi volat, já jsem to jednou nezvedl. A potom jsem volal zpátky, pak jsme se konečně domluvili. A samozřejmě potvrdili, že se jedná o podvod. Já jsem mezi tím samozřejmě psal i tomu prodejci, on tam měl dvě e-mailové adresy, takže na obě jsem mu psal, doteďka nikdo neodpověděl, jo, je to opravdu díl než měsíc a nikdo se vůbec neozval. No a nakonec teda z té policie mi volali zpátky, že to vyšetřili, že teda nezjistili, kdo byl ten podvodník, kdo mě takhle okrad, jo, nebo kdo se takhle pokusil mě okrást, a že to teda celý odkládají. Ale samozřejmě, že teda pošlou i novou datovou zprávu do toho DPDčka s tím, aby mi vrátili peníze. Takže to bylo to hlavní, o co mě teda šlo, jo, protože samozřejmě nechci mít tady nějaký, já ani do teďka fakt nevím, co to je, na co se za chvilku koukem, nechci mít tady nějakou věc prostě za 2000, kterou jsem nechtěl, jo. Takže platil jsem 1990 korun, prostě tady mám potvrzení o platbě, abych vám to ukázal. Bylo to nějakýho 27.2. jsem to objednával, jestli se nepletu. Takže vidíte, že oni to zaúčtovali 28. s tím, že vlastně už toho 27. když vidíte, že já jsem to oznámení podával tady v Lišově, kousek od nás, hned toho 27. když jsem viděl, že mě podvedli, já jsem byl asi hodinu a půl potom. Takže oni okamžitě tu platbu zablokovali, zůstala ležet u nich jakoby na účtě, i když mě se teda odečetla, no a v podstatě jsem čekal, jak to dopadne. No a samozřejmě, když teda došetřili, poslali mi zprávu, že ty peníze by měla DPDčko uvolnit a poslat mě, respektive mě to teda zavolali, ale DPDčko se jako nevozívalo, ne.
Takže já jsem si říkal, kde je chyba, proč, jako jo, bylo to 30 dní. Nakonec jsem jim zavolal, oni řekli, že se mi někdo ozve, že to má někdo jiný na starosti. Světe div se, nikdo se neozval. Jestli se nepletu, pak mi přišel akorát nějaký mailík, že teda budou postupovat dál podle instrukcí policie. No a zároveň s tím mailíkem mi teda přišly i peníze na účet. Takže tady vidíte, že 28.3. se mi 1990 korun vrátilo. Tím pádem jsem o ně nepřišel a v podstatě jsem nebyl škodnej ani tratnej. Jediný co, tak jsem vlastně nedostal ty dvě krásné kamery, které jsem chtěl, což mě hrozně mrzelo. A zůstal mi tady tenhle ten záhadný balíček, který teď konečně rozbalíme. Jo, ono mi dost lidí psalo právě, jak to dopadlo. Já jsem čekal, až budu mít prostě ty peníze na účtu a až budu mít i čas, abych to mohl nějakým způsobem natočit, aspoň takhle pro vás. Takže tohleto je finální verze toho, že i ty internetoví podvodníci mají trošku smůlu v tom, že ne vždycky se jim podaří nás okrást. Jo, doufám, že z toho na mě nevyskočí nějaký pavouci, bubáci nebo nějaký zvířata. Je vidět, že to bylo hodně jako zavakuovaný, teď už se to začalo zvětšovat. Takže i byli jeden na stranu. Tak, podívejte se. No, nějaká značka Microfiber. Vypadá to nakonec, já jsem myslel, to je nějaká taška. Ale těžko říct, musíme to otevřít. Tady je vakuový uzávěr, který teda samozřejmě byl z půlky otevřený. Vemte si, co těm podvodníkům to dá práci, že oni fakt nějaký ten balík jako zabalí a něco vám pošlou. Jo? Jasný je, že kdybych opravdu nebyl na začátku hloupej a na ten balík se podíval, ještě než jsem ho zaplatil, tak ho nikdy nepřevezmu. A on vlastně by přišel o to poštovní, který musel zaplatit, jo? Protože si vemte, že jako poslat něco DPDčkem přes... Já teda ani nevím, odkud to šlo, upřímně, ale třeba přes půlku Evropy, tak prostě to stojí peníze. Takže on stejně prostě musel vzít takovouhle nějakou věc, kterou zabalil a poslal. Takže tady vidíme, že to bude nějaká mega kvalita. Je tam něco nalepeného. Tady máme teda nějakou vysačku. Takže nakonec to ve finále bude asi nějaká slušivá bundička, řekl bych, s kapsičkou. Trošku to teda smrdí. Je to takový jako zatuchlej puch, jo. Nemyslím si, že to je špinavý nošený, ale prostě to smrdí. A fakt normálně jedná se o bundu, jo. Teď, když jsem to takhle otevřel, tak se takhle podíváme a je to prostě nějaká bunda. Vůbec nevím, jakým způsobem se dá otevřít, jestli to jde teda jenom nahoru dolů, nebo kudy kam. Jo, vidíte, že ten zip je takový docela divokej. A velikostně, na mě teda určitě malý, to už vidím teďkon, že to je nějaký L-ko, prostě to, abych se v životě nedostal. Zkusím do toho nacpat nějaký dítě, i když nevím. Jako materiál, vypadá to, že to je jako teplý, jo. Takže asi použitelný, ale prostě radši bych měl ty dvě kamery za ty peníze. Samozřejmě teďkon bundu mám gratis, jo, protože sam policie mě instruovala. A tím to vrátím, jo, já jsem je vyzval, ať mi pošlu adresu, kam to chtějí vrátit, já jsem jim psal, nikdo se neozval, tím pádem já jim to vrátit ani nemůžu. Takže tady takováhle luxusní bundička mi zůstává, proberu ještě kapsy, jestli tam někde není něco, co by mě zaujalo, právě třeba nějaká kamera, paměťovka, co tam měla být a podobně, ale je to marný, prostě v té bundě nic není. Má to teda i slušivou kapucu, takže je dost možný, že takováhle zelená brčálová bundička udělá radost nějakému mému dítěti. Kamera nepřišla, ale ve finále mě neokradli. Takže poučka do budoucna pro všechny z vás. Pokud se vám stane, že někomu naletíte, někdo vás takhle prostě podvede, první co, okamžitě prostě kontaktujte toho, kdo zprostředkuje tu dopravu nebo tu platbu. Ať to nějakým způsobem zastaví. Oni vám řeknou, za jakých podmínek jsou schopni zastavit. Vy potom letíte na policii. Policie je povinná konat, takže vy tam podáte nějaké oznámení. Oni udělají další kroky, vyzvou toho zprostředkovatele té platby, ať to zastaví. Důležité je, mějte ty důkazy, jo? Takže fakt si to natočte, zadokumentujte, dejte jim to komplet, ať mají s čím pracovat. No a ve finále to dopadne třeba tak dobře, jako tady u mě, že vám zůstane v úvozovkách slušivá bundička, peníze se vám vrátějí, a máte poučení do budoucna, že z facebookových reklam se fakt nenakupuje. Díky, že koukáte a mějte se.